kádru Miloslava Hořavy staršího. No a pozor na tuhle šanci, která končí první brankou tohoto utkání. Tomáš Nouza vymetl Horní Růžek. Brány Lukáše Cikánka po zavání kladenské obrany a jedna rozehrávku z obraného pásma neměl, ale tady je Kaut a to vypadá dobře. Kaut ovšem trenérům hodně rychle přistupují a tohle je další průnik. Divíšek a pozor na tuhle situaci 2-1 a Cikánek zase kapituluje. Tomáš Nouza dává gol na 2-0, skvěle sehraná akce 2-1. Kaut, Kružík, výměna mezi touto dvojicí, Redlich dává gol! 12 sekund před koncem první části, Hladno snižuje na 1-2. Tomáš Redlich. Rychle posílá Kotouš na Kubíka, tohle je v pořádku, Tuma! A je to gol! David Tuma vyrovnává na 2-2. Rychlá rozehrávka z obraného pásma na Adama Kubíka, který následně předložil Davidovi Tumovi a začínáme od začátku. Zikmund. Svedlund. Už on měl zakrytý výhled a Zikmund dává gol na 3-2! Kladno otáčí průběh tohoto zápasu. Odehrány 4 minuty a 11 sekund z druhé části. To je vynikající nástup Rytířů do kladenského týmu, kde působil. No a tady je situace 3-1. Klos! Tohle taky vypadalo zajímavě. Adam Kubík ale nevyužitkoval tu přihrávku před bránu. Asti Nouza. To je dobrá přihrávka přes osu a není to gol. S přesilovou hrou, ale teď se budou muset bránit, protože je tady Redlich a je tady i Tomáš Kaut, který ovšem trefil jen připravené. Číslo 76. Miloslav Hořava, dobrá přihrávka Klozovi před bránu, ale Divíšek našel drtinu a kde je Kotouč pod Lukášem Cikánkem, to byla obrovská šance. Rytíři ubránili i tu powerplay v závěru Prostějova, vyhrávají 3-2.